Zkuste si uvědomit, jak se sebou mluvíte. Plno lidí vám řekne, že slyší nějaký hlasy a jsou z toho zděšení. Chci vám říct jenom, že to je úplně normální, že je úplně normální slyšet nějaký hlasy a říká se tomu dokonce myšlení. Je dobrý si uvědomit, jak se sebou hovoříte. Zeptejte se sami sebe, kritizujete se, anebo k sobě mluvíte pěkně. Protože to, jak k sobě mluvíte, tak se i následně cítíte a tak programujete svoje chování, svoji budoucnost. A takový protiargument je dobře, tak budu se chválit, mám si říkat, že jsem úžasná, krásná, štíhlá, vždyť je to jakýsi umělý, vždyť je to nějaký divný, nepřirozený, to je fejkový. A já se vás ptám z druhé strany, co vás vede k tomu, že to kritické myšlení, to zhazování, to, že jsme blbci, nebo že něco nedokážeme, že něco nemáme, je to opravdový. Co vás vede k tomu, že si myslíte, že kritika je skutečná a příjemný, pozitivní, pochvalný mluvení je nějaký fake a nějaká umělotina? Já sama jsem měla období, kdy třeba se mi něco nepovedlo, spadlo mě nějaký nádobí v kuchyni a když si zpětně uvědomím, jak jsem k sobě mluvila, tak teď už se směji. Důležité je jenom pochopit, uvědomit si ten hlas v té hlavě. Zkuste se zvědomit, zastavit a uvědomit si, jak k sobě mluvíte. Protože já osobně nevěřím v to, že když budete mluvit k sobě kriticky, zhazovat se, že vám to k něčemu pomůže. Že když tu olivu zmáčknete pod tlakem kritiky, že z ní bude něco pěkného. Mějte se rádi a sledujte nás. Díky.